Bambus lidi, tady je Žižek z MicroVoxu a já vás vítám u krátkého informačního videa. Jedná se o informace ohledně craftconu, který bude probíhat už příští týden. A jedná se konkrétně o soutěž... Nevím, jestli je to soutěž, ale je to soutěž s názvem Kriš... Já... Křišť... Pardon, že já to neřeknu nikdy správně. Křišťálový creeper. U, to je pěkná slovní hříčka, děkuju autorovi tohoto názvu. E, v odkazu po... V popisu je odkaz na tuto stránku, kde můžete hlasovat. Jsme nominováni i my dva s Housem v různých kategoriích, tudíž hlasujte si samozřejmě pro koho chcete, ale hm, jestli přijdu na to, že jste nehlasovali pro nás, tak si vás podám. <laughs> ne, dělám si samozřejmě srandu. Je tady spousta kategorií, když vám to teď přečtu. Nejlepší crafter, nejvtipnější video, nejoriginálnější video, nejlepší krátký film a nejlepší tutoriál. My s Housem jsme tu nominování, jak te koukám, e, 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 rychle se musíme podívat, jedna, tady máme druhé a třetí ve třech kategoriích pěti, což je myslím velice, velice velký a dobrý úspěch. Tudíž my budeme jen velice rádi, když pro nás budete hlasovat, samozřejmě pokud se vám zdá, že je tam někdo lepší, tak hlasujte pro ně, já vás nechci nějak ovlivňovat. A nezapomeňte, že hlasovat můžete do pátku 26.10. do... 23 hodin a 59 minut. E, poté bude na CraftCon nejspíš nějaké vyhlášení. Předpokládám, to by asi docela dávalo smysl. Nejsem z jistý, um, kdy to vyhlášení bude, to jsem si měl možná zjistit. V každém případě budu se těšit, že něco vyhraju. Aha, <laughs> Já mám si srandu. E, nezapomeňte hlasovat a mějte se zatím krásně. Adios.